den, já jsem bratr Sokol Saša a vedle mě stojí bratr Sokol Slávek, který má dnešní cvičení na starosti. Prosím, bratře. Děkuji, dobrý den. Ovšem, než si zacvičíme, musíme se přece jako vždy pěkně zahřát. Ano, takže si zaběháme, ano. Pojďme dokola. Já jsem si to stížil, že si nepomáhám rukama, bratře. Dobře, a kolena až k bradě. Teď už si pomohu. Tak, kolena až k bradě, vidíš? Ještě tě takhle předběhnu a to běžím vnějším okruhem. Tak, zastavíme se pěkně, vydýcháme se, stoj špatný, tak, nahoru a dolů, nahoru a dolů a naposledy nahoru a dolů.